Zlepšení ve hře, čím to je, že konečně se vám povedlo vyhrát 3 zápasy v řadě, tenhle víkend byl 6-bodový? Je pravda, že to i letos nebylo v čem. Ale se to těžko posuzuje, já jsem tady krátce, ale tak viděli jste, dneska v tom zápase jsme určitě nebyli lepší. Já musím říct, že ta druhá třetina nám hrubě nevyšla zase a soupeř srovnal. A ani třetí nebyla podle našich představ. Myslím si, že jsme byli lepším týmem celý zápas, ale já nevím, tak nějak se to k nám přiklonilo. Získali jsme 3 body, jsme strašně šťastní samozřejmě, ale zase ta všecko pokračuje dál, takže my jsme si teď užili s fanouškama nějakou slávu, takže jsme vyhráli dneska, ale zase musíme jít dál, ale v čem já bych to nerad tady pitoval. Jako. Na vás byla bezprostředně po zápase vidět nelíčená radost. Tak když se daří, tak ta radost je obrovská, že? Ty emoce jsou jasný, tak se hraje vohodně. Hraje se vohodně a já si myslím, nejenom já, spoustu kluků má obrovskou radost, když se zvládne tenhle těžký zápas. A po třetí jsou jsme vyhráli, jasně udělali jsme body, ale zase nic nekončí. Děkuju. Ještě prosím tě. Tak pro nás jsou všechny důležitý zápasy, že jo. Jako, zase to bude znít klišé, že jako koukáme na nejbližší zápas, ale je to pravda, jako, všechny jsou důležitý. Já si nemyslím, že o něčem zase rozhodne nebo napoví něco, prostě každý zápas je důležitý a jedno jestli proti Kladnu, nebo my jsme takovýhle zápasy hráli proti Litvínovu, nezvládli jsme to, takže každý zápas je pro nás důležitý. A tak jasně, tak to se rozebírá i bezprostředně v tom zápase, v té druhé třetině na střídačce a o třetině. Jasně, máte tam 18 minut čas, takže si řeknete k tomu nějaké věci, ale prostě ten zápas je tak rychlej, že je těžký reagovat, ale musím říct, že opravdu jsem z toho taky, ne že překvapený, ale musím pochválit ten Zlín, že hrál výborně, ale my jsme ten zápas vyhráli. Stíháš čelo přestávce dívat se na zápasy, jak se vyvíjí? Vůbec ani na kosku, ani dneska jsem nevěděl kosku. Jako nikdy, někdy samozřejmě zvednu hlavu, když tam ty výsledky jsou, ale dneska jsem absolutně nic nevěděl, o přestávce vůbec ne, tak jako tam není čas prostor na telefony, aby jsme měli u sebe, takže vůbec nevím ani výsledky, ani teď nevím, takže samozřejmě každý hráč v tom klubu to sleduje, jak ty výsledky potom po zápase se stanou, ale v průběhu zápasu ne. Jo, tak teď si to rychle v hlavě spočítám, jako, abych věděl, jak to je, ale hraje do karet, ne. Pro nás zase další důležitý zápas, další a pak ještě další a pak ještě další, takže pro nás jsou všechny zápasy důležitý teď. Ono to je vyslovení uživost, jak se třeba tu nervozitu, která se tam musí prostě objevit, jako stačí vlastně jeden zápas a ty šance jsou mnohem nižší. Tak nervozita tam je, já musím říct, že každý zápas je cítit z toho týmu prostě nervozita, ale třeba ten zápas s tím Litvinem, kdy jsme tady hráli doma, a nevím, jestli to 14 dní zpátky, tak samozřejmě tam to bylo obrovský. Jsme se báli hrát a zbavili jsme si puků, což samozřejmě byla chyba, ten zápas jsme nezvládli. Ale dneska, když tam trošku nervozity byly, tak i tak jsme to vyhráli. Takže jako ono je to, každý zápas je nervózní, ale pak záleží, jak to zvládnete. Ty jsi velice zkušený, ale jsi mistrovství světa, ale co to může dělat s mladými klukama? Tak já jsem si tím mládí taky prošel, taky se hrajou důležitý zápasy, playoff je taky důležitý, ale tohle je úplně něco jiného. Samozřejmě není to pro ně příjemný, ale zase je to může posunout dál a tyhle zápasy prostě musí si tím projít, aby ty zkušenosti získali a tím získávat věkem a těžkýma zápasama, což tyhle zápasy jsou těžké.